have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. What does it matter, man? Autonomy is an illusion. Dobře, myslím si, až bude sníh všude v zimě a ty se pojdeš svíst, tak už přesně budeš vědět, kdy co máš dělat a užij se to na tom sníhu. Hej, to auto v zimě nikdy nejezdilo. Aha. Možná by mohlo. Tak takový tak pojďte na víkend, hezký, hezký, hezký. To chcípá, když to dá jako otáčení kolo dozadu, tak to automaticky... Asi jo. Zdechne, aby se něco nestalo, nevím, jak to mám nazvat. To máš jako od novýho to auto, úplně? Ne, ale má to 109 000. Jenom, jo. Ty brďo, to je hezký.